Milí čtenáři, rok co rok se ve školních koládech koná nejprestižnější událost sezóny. The Season Gala. Slečny ze 4. ročníku se chystají představit světu a i možná i získat srdce jednoho vyvoleného gentlemana. Jedna chvíle stačila a práce šla stranou. Pole osiřila, krávy zůstaly bez dozoru, nebo důležitější povinnost zavolala. Šeptem, smíchem i zděšením se začala šířit zpráva, která otřásla celým dvorem. Všechny dámy mají jediný cíl – zvítězit. Jen jedna z vás získá přízeň skvělého gentlemana, a to ta, která prokáže pravou noblesu a schopnost zorat pole bez jediné křivky. Soutěž započala, některé selhaly hned na startu, jiné klopítaly z garancí. A ty nejodvážnější bojovaly, jako by šlo o čest celého ročníku. Zatímco pánové zapisovali, hodnotili a soudili. Srdce bušila, ruce se třásly a nervozita visela ve vzduchu hustší než prach na poli. Říká se, že ruka získá ta, která zvládne maturitu nejlépe. Ale pravda, milí čtenáři, bývá často mnohem špinavější od bláta. Srdce gentlemana nakonec získala sama královna.
Milí čtenáři, tímto se uzavírá letošní sezóna příprav, soutěžní i drobných dramat, které jsme mohli vidět na vlastní oči. A nyní, když je cesta vydlážděná a poslední stránka tohoto příběhu dopsána, přichází okamžik, na který jsme všichni čekali. Je čas, aby dámy a pánové 4. A vystoupili na parket. Ať světla září, hudba zní a vy, vážení diváci, buďte svědky jejich velkého bálu 17.1.2026. Vaše oddaná Lady Wisdownová.